Proces té tvorby strategie, já jako takovýho můžu promyslet, naplánovat, nicméně jestli se tam podaří něco vytvořit, jestli se urodí nějaký zajímavý nápad, který lze realizovat a tu firmu to dlouhodobě někam posune, je něco, co můžete podporovat v organizaci, můžete hledat nějaké způsoby, jak ty lidi do toho tahat, jak co nejvíc umožnit, aby tam tohle vznikalo, ale nenajdete Excelovou tabulku, nenajdete nějaký zaručený návod, který vám řekne, když uděláte tohle, tak vám to z toho vyleze. Jo. Vlastně... My jsme teda v začátcích, když jsme před nějakýma, nevím, to už bude pomalinku 20 let skoro, dostali od Holanděrů první materiály, tak tam byl takový nějaký postup, jako 8 kroků, jak udělat strategie. Jo. Teď to tam bylo tak jako pěkně strukturovaně popsaný, ale já myslím, že jsme se s tím hodně rychle rozloučili, s tímhle postupem. Myslím, že už i ty Holanděři se s tím rozloučili. Nevidím vás. Hezký. Tam je od Mintzberga zase tato úvaha, je, že oni tam existují takové 3 zastávky. Jo. Ta první je nějaká analýza. Už jsme před chvíličkou se bavili, že jenom z té analýzy vám ta strategie nevyleze. A pořád analýza je, že zkoumám něco, co se většinou stalo v minulosti. Jo? To znamená, je složité na základě minulosti predikovat prostě, nebo takhle složité. Já můžu predikovat nějak, jak by to mohlo vypadat do budoucna, ale nejsem schopen do toho zatáhnout žádné další vlivy, které se stanou. Takže já můžu vyhodnocovat nějaké události, můžu posuzovat, co máme k dispozici, můžu se srovnávat s někým, ale pořád to bude jenom jakýsi vstup, jakýsi materiál, který když pak nacpu do toho blackboxu, do té černé skřínky, tak pomocí nějakých syntetických přístupů, tvořivosti, různých způsobů debat, dohod, týmové spolupráce, brainstormingu a já nevím, ještě potom půjdeme dál, budeme přemýšlet jakoby nad těma modelama nebo nástrojema, které dokážou tady s tím blackboxem nějak pomoct, tak cílem je, aby se tady něco urodilo. A to něco nebude výsledek té analýzy, to něco bude prostě ta syntéza, která půjde napříč. Bude to, co jsem zanalyzoval, to, co lidi natahali od zákazníků, od dodavatelů, od toho, co si všimli na trhu, svoje nápady, svoje zkušenosti. A když to dám na nějakou jednu kupu, tak z toho pak může vylézt jakýsi zajímavý nápad, posun někam. No a když z toho vyleze jakási nástín té strategie, tak ten třetí krok už je, tady je strategické programování, ale to vlastně jakési rozplánování už potom na konkrétnější celky, na nějaké dílčí cíle, dílčí kroky k dosažení. Ono to programování vzniklo tak, že zase dřív se strategii říkalo strategické plánování, jako, že to je vlastně ta disciplína. A Mintzberg zase to o tomhle napsal, že to je vlastně nesmysl, že to je protimluv, že plánovat můžu, až když už mám tu myšlenku strategickou, tak pak můžu rozplánovat, jak ji zrealizuju. Že to je něco, jako napíšu program, jaký nějaký postup, ale že ta samotná strategie je to, že je právě ta intuitivní syntéza, která někde vzniká. Ono to plánování patřilo spíš k té analýze, že tam byl předpoklad, že když se zlaté éra analytických postupů, a budeme za chvilku přemýšlet třeba nad SWOTkou, tak to jsou nástroje, u kterých se předpokládalo, že můžou sloužit pro vytvoření strategií a strategických plánů do budoucna. Jo. Proto to plánování bylo postavené jakoby k té analýze. A dneska je to tak, že fakticky to, co potřebujete, je zajistit, aby lidi v nějakých krocích opakovaně dávali dokupy věci do té skříně černé a umožnit jim, aby z toho potom ty nápady padaly. Ono se vlastně i díky tomu mění role těch nástrojů. Když si vezmete nějaký knížky o strategii, tak tam najdete třeba až, já nevím, 170, 200 různých
pohledů, jak se dá vytvářet strategie, jak se dá vytvářet nějaký pohled na firmu, ale řada těch nástrojů byla vymyšlená s vírou, že opravdu pomocí té analýzy dospěju k nějaký strategický myšlence. A dnes se tyhle ty nástroje používají tak, že je to něco, co vám může naopak stimulovat tu debatu. No, že to použijete proto, abyste tam jako neseděli a říkali strategie, no, tak co budeme dělat. No, takže že vás to donutí, abyste si to nějakým způsobem rozkategorizovali, udělali jste si o tom nějaký na to společný pohled, mluvili společným jazykem a vlastně vám to pak pomůže vygenerovat ten nápad, ale nevěří se tomu, že ten strategický nástroj jako takovej by vám pomohl vymyslet strategii sám o sobě. Ale že je to jenom jakýsi nástroj, který vám pomůže k diskuzi v týmu. Výsledek je, že vlastně nemůžete mít plně v rukách to, že ta obsahová strategie z toho vyleze. Nemůžete si říct, že prostě tehdy a tehdy jsme schopni vymyslet něco zásadně nového, ale to, co můžete mít poměrně pevně v rukách, je ten proces. Vyhodnocování těch strategií, zatahování lidí do toho, aby ten proces měl nějakou kontinuitu a aby konzistentně navazoval na sebe, aby lidi věděli, co dělají, proč tam jsou, co se děje s tím, když něco vymyslí, jak se to vyhodnocuje, jak se sbírají nápady do toho, to všechno se promyslet dá. A čím je tohle systematičtější, tak tím je větší šance, že odsud něco zajímavého vyleze. No, tak v procesu se určitě ještě dostane víckrát, to je takový jako důležitý postup ve strategii, hlavně nepodlehnout tomu, že strategie je něco, co vymyslím jednou, založím do šuplíku a mám hotovo, ale neustále musím přemýšlet, jak s tím budu pracovat dál.